To je debil, no tak to jsem neviděl. Ty vole, to byl arrow. No tak zatancuj si. Velmi dobrou vypínačku, GG, no. Dneska bude už na matra, no. Hej, GG, Alkane! GG! GG! To byl on. To není on, to není on, to není Alkan, to není real Alkan, to není real Alkan. To není real, to je Alkan. Že to je Alkan. Já mu dal TKDL. Já mu dal TKDL, ne, já mu dal, já nechtěl dát TKDL. Tady, mám ho. Jo, jde. Alkan, nepomíš campfire, jestli máš. Nemám. Mám 10 HP, ty vole. Já musím nějak pozat. Ale jenom F. Ty vole, já jsem kretan! Nevadí. Dostává. 15. Pojď to. Mám málo. Do nás prostě zabije jeden. Skylar nás. Skylar, ty vole. Všichni 13. Minus. Nice. Já ho můžu vykouřit tady toho pod náma. Jo, můžeš, no. Co děláš? Tohle vůbec mě nenapadlo! Tohle je family friendly, kámo! Tohle je family friendly kanál! Já říkám, čemu... Počkej, se Eka půjdou, chodí půjdu sama. Čemu se směješ, říkám, WTF? Zlodějky. To je co za skin? Ty nevíš zlodějky. To je ten hrůznej, no. Dává to nechci. Ty Titan. Ale každý dáme jiný. To je blbý, ale. Já no. Tak a mě to nevadí, protože já hraju late solo. Hele, ty vole. Meritasy. Ty vole, Erik! Tak snad je tohle taky na zere, hahaha. Ty pičo! Nena! Do prdele! Je tady! Jo, to je za zvon. Nazdar, Davčo. Ty čuráčku malej. Oh my god! Ow! Mrk. Hej, počkej, já skočím a chytni toho harpuna. Jo, pojď, dělej. Naču. Jde zóna. No, tref mě. Do prdele! No! On mě zabil, on mě snipe! To si děláš ze mě prdel! Ne! Pojď, měla... Do prdele! Ne, tam je error! Jo, je to tam! Počkej. Do prdele, yes! Alkane, nenadávej, nebuď tak sprostej, hele. Já jsem tam na YouTube. Jo. Jsme tam. Počkejte, Alkane, nespoiluj, prosím tě. Vidíte to? Tak asi můžeš jít, gamer, sorry. Já nevím. Kámo, já měl tak silnou víru na tohle. A zase to zmizelo, co? Všechno. Už to běží Alkane nebo ne? Ne, Alkane by to zase zmizelo všechno. Alkane, zmizelo ti to? To se stalo z lobby před hodinou, Alkane, tohle. Do píču, já to mám tu skurvenou černou díru. Alkane, tohle co ty. Doufám, že dostaneš ban, protože tohle mě začíná tiltit. Rip Bloom, kámo. Já jsem bych chtěl... U mě. Má hrozně málo, to jde. Děláš srandu. Kdo? Trik. S Yukim. Počkej, to byli oni, jo? No, ne Yuki, ale tady Trik mi píše, že máme utíkat příště víc, když máme všechny movement.
čuráci zasraný. Kpa, podívej na to, na replay, jestli to byly oni nebo ne. Teď mi napsali své boti a... Bylo to bombastické. Eržo, děkuji za profesionální komentování. Já děkuji jsem Mirka, ale v pohodě. Ty vadono jo, ty vole! Kámo, promiň, já jak jsem byl s ním celý... Já byl, ty vole, já jsem kretén! Já jak jsem byl celý den s ním! Bože! Je mrtvá. Pojď! No play. Mrtvá. No jo, kolčko čuráku, tak do lobby kretén slabej. Tak mazej do lobby ty lopato slabá, která se chce ukázat na mých customkách, pak mě spektíš vole a dostaneš tady od lopaty Alkana, ty vole, že se nestydíš kámo. To by vyskočil takhle brzo, myslím. Ty vole, tak... jo. Já myslím, že... Jo, jsou to střímci nepři, třeba Max. Nemám materiál moc. Dostal jsem? Dal jsi miničko? KURVA JO! Tohle je naše, vole! Pěkně. Ty vole! Ty nejdásku, hezky, ty krásný. Kamo! Jak godi jsme to zahráli. Ready? Na červeným? Na šokvěným? Já pojďte za mnou. Ne. Ty by myslel, že můžem na to dát, ne? Tam doletím. Já tam už taky nedoletím. Ale tam, jestli tam nikdo není, tak tam jdem. Naše máme zónu, teď trochu. U mě, na mo... Ale my teď nemáme zónu. Ty what the fuck? To bylo hodně špatné, tak pojďte na zpátek, hej. Tak kamo, to je náš tam špat. Ty vole, to je Savage? Já jsem zabil Savage? Nazdar Instagrame! Do hajzdu, jestli to byl fakt Savage, tak unlucky, no? Unlucky. Já... Ty jsi odpál do zóny. Já taky. Tak to jsem... Já to jsem gošel, trochu nějak. Tak sorry, já myslel... Jsem dead. Já nechám, what the fuck, jako? Nevím, jak jsi to hodil, no? Škoda. Tam se týpíš. Já myslel, že to půjdem každý sám, tak to jsem to dělal. Ty jsi zdej? No už ne. Nejseš. No bože. Jako tam bychom se stejně, ale každý je rozpráskl. Kurva, ne! Prostě já už nikomu nepřeberu stěnu s tímhle turbo fucking buildingem. Hej, okej, čere, čus, mějte se, nebaví mě to, fuck it, ale, nebaví mě to dneska, mějte se krásně, zítra dáme nějaké videa,